Dobrý den, rád bych vám představil zajímavé místo pro váš nový domov. Projekt Rodinné bydlení Praha Jehodnice je situován do klidného místa uprostřed přírody. Nedaleko se nachází i přírodní park Klánovice či Hadla. Z pohodové a tiché lokality je to přitom jen pár minut autem na městský okruh. Projekt Rodinné bydlení Praha Jehodnice se nachází ve vilové čtvrti východní části Prahy Hostavice mezi městskými částmi Štěrboholy a Kyje. Výstavbou jsou moderní, přízemní atriové domy 4+KK o velikosti užitné plochy 124 metrů čtverečních. Jedná se o poklidnou lokalitu, která nabízí příjemné bydlení v přírodě. Tato lokalita nabízí výbornou dopravní obslužnost a občanskou vybavenost.